A ještě já se na něco zeptám. Ručičky dáme takhle, abych viděla na hračky. Adélko, jakou sukínku má Anička? Má Anička sukínku? Ukaž mi sukínku, kde má Anička. Tam má. A má ji zelenou. Tam má vlásky. Ano. A má zelenou sukínku. Má zelenou. Lukášku, jaký kalhotky má Alík? Bílý. To má pusinku bílou. Kalhoty. Ale já říkám kalhoty. Víš to? Úty. Červený. No. Červený a Anička má červenou sukínku. Dobře. A takže Lukášek mě ukáže, kdo má kalhoty zelené. A kdo teda má zelené kalhoty? Kdo to je? Kdo to je? Koukni se na něj, kdo to je? No. A kdo je to? Dědek. Dědek má zelené kalhoty, ano. Adélko. A kdo má červenou sukínku? Tady. Tady máme červenou sukínku. Takže kresby poznalost barev. Já u toho ano napíšu částečně, Líbo. U Lukáška. Barvy. Určitě. Tak. A už